Ahoj, já vás všechny zdravím. Dnes jsme se s Ruk Football zašli podívat do obchodu Sport Football, a to konkrétně na tři nové modely kopaček, které letos představili Adidas, Nike a Puma. Představí nám je a co je na nich zajímavého, nám řekne Lukáš. Lukáši, ahoj. Dobrý den. A čím začneme? Jakou první pro nás máš připravenou? Kopačka v podstatě navržená přesně podle nohy a přesně podle vyžádání hráče Lionela Messiho, která vlastně zaručuje perfektní obepnutí nohy. Má napodobovat sportovní tape, takže ta kopačka by měla pevně držet v rychlostech, v rychlých otáčkách, vlastně pro hráče typu Lionela Messiho. Zrovna on ale na vyžádání po pár testovačkách si naopak vyžádal zase zpátky ty nižší modely, kde vlastně ta kopačka nemá svůj kotník a je na zavazování. A jaký další hráči využívají právě tento konkrétní typ kopaček? Tento konkrétní typ používá například hráč Castillejo z AC Milan a nebo Bernardo Silva z Manchester City. A kde můžu všude tyhle konkrétní kopačky tady u nás v Čechách sehnat? V České republice jsou zhruba tři firmy, které můžou distribuovat tyto pluskové kopačky. My jsme jedna z nich, jsme limitovaný počtem kusů, jedná se ohledně ostatně asi 10-15 kusů na jednu řadu. A pokud bych si kopačky chtěla koupit já, tak kolik za ně dám, kolik mě budou stát? Aktuálně jsou za 7499 korun. A jsme u dalšího modelu kopaček, tentokrát je o Puma Future. Lukáši, v čem tato kopačka je specifická oproti ostatním? Hlavně technologií Netfit. Vlastně Puma tuto technologii navrhla zrovna kvůli hráčům typu Griezmann, kde vlastně každý hráč si může převázat, jak chce. Vlastně zapříčiní to, že je může nosit obránce, záložník i hrotový útočník, je to vlastně úplně jedno. Ta kopačka v rukou jakýhokoliv jiného hráče se stává úplně jinou zbraní. Vlastně buď to může mít stoper nebo hroťák, záleží na tom, jak si to převáží. Mm-hmm. A tady to zdobení podél té kopačky a hlavně teda na špičce té kopačky je něčím specifické? Má to nějakou funkci nebo je to čistě jenom designová otázka? Vlastně obojí. Záleží hodně i na tom designu, ale zároveň zapříčiní to dokonalej pocit a dotek na balón, kde vlastně to má zapříčinit zpracování na topový úrovni. Uhum. A když se zeptám na podrážku, i tahle je něčím specifická? U Pumy zrovna ano, kde vlastně ta podrážka je navržená pro speciální výbuch při rychlosti, kde vlastně, jak to i Puma prezentuje, je to raketová rychlost, ta technologie, kde vlastně u výbuchu při té noze, při sprintu, to má na pomoc co největší rychlosti. Ty jsi řekl, že tuto kopačku může mít v podstatě jakýkoliv hráč, takže kdo konkrétně ji využívá? Například Griezmann, Atletico Madrid, nebo Luis Suarez, vlastně Barcelona, anebo taky obránce Chiellini z Juventusu. A když bychom třeba zavítali k nám do Čech, tak je někdo z českých hráčů, kdo využívá konkrétně tento typ vlastně kopaček? Vlastně ze Slávie Zmrhal. Aktuálně. Uh-huh. A cena té kopačky jaká? Pohybuje se okolo 5500 korun, momentálně za kolikovou verzi. Samozřejmě, když pak jsou klasické vysovky, tak jsou za 5200 korun. Nike Phantom Venom je poslední model kopaček, který vám dnes představíme, takže pojďme si ho ukázat a představit a říct si, co je na těchto kopačkách zajímavé. Zajímavost u těchto kopaček je za prvé podobnost s předešlýma modelama, s modelama T90, kde vlastně to šněrování je na stranu jako u tam těch modelů a v podstatě mělo by to připomínat a odkazovat na tamty modely. Plus kopačka je ultra lehká díky technologii Flyknit, kde vlastně kopačka je šitá jako jedna ponožka a připomíná pavučinu, takže vlastně zapříčiní to, že kopačka je ultra lehká. Uh-huh. A jací hráči to mohou využívat? Převážně tyhle kopačky jsou pro sprintery typu Rashford z Manchester United. A co otázka počasí, anebo nějakého potom špatně upraveného povrchu, bahno a podobně, není pak třeba i v tom problém? Konkrétně u těch kopaček ne. Vlastně o to jsou ty kolikové verze, kde v podstatě to zapříčiní to, že budou fungovat úplně perfektně. Ještě kopačkama ACC vlastně technologii, která zapříčiní dokonalého dotyku na balónu za jakýchkoliv podmínek. A podrážka opět. Klasická otázka, ta je v něčem specifická? Tato podrážka naopak by měla kopírovat spíš podrážku Mercurialu, mm-hmm. kde vlastně by to mělo pomoct při sprintu a při velkých rychlostech. Konkrétně tady to není vidět, je to vlastně kolíková verze, takže ta podrážka tam je
podstatě jako u ostatních kolíků vždycky stejná. A kolik mě budou stát tyhle kopačky? Aktuálně stojí 6200 Kč za tuhle kolíkovou verzi. My jsme si představili tři nové modely. Jaké ty bys si osobně vybral, když bys si měl vybrat jeden z nich? Za mě osobně tyhle zrovna modely, je to za mě naprostá revoluce ve světě kopaček. Vlastně technologie Flywire, Flyknit a ACCčko je perfektní kombinace u těchto kopaček a sedí perfektně na noze. Lukáš, já ti děkuji za informace. Toto jsou tedy tři nové modely kopaček Adidas Puma Nike. Vy můžete do komentářů napsat určitě, které z nich se vám líbily a proč, které byste si koupili a koupíte je ve sport fotbalu. Takže se mějte krásně a brzy někdy opět na viděnou. Ahoj. Ahoj.